zvu vás, stream už běží, zvu vás na speciální stream dneska. Dneska jsme se složili mega, mega debilní tým. Já, Danda, Saints, Hektik, Bahník. Budeme hrát jednu ze čtyř kvalifikací, kde je možnost díky Omen, Counter-Strike, blablabla turnaji vyhrát lístky na Internet Extreme Masters, což může být cool. Celkem budeme hrát každý čtvrtek jednu ze tři kvalifikace, dneska je ta první. Já jdu teďka trénovat, ale od 18 začínáme hrát turnaj, tak nám držte palce. Chat už je nažavený, tak to doufám, že dorazíte. Jdeme na to. Dejte očot lidi. Doufám, že jsem se vešel v půl minutu. So fucking cringe.